vítám vás u dnešního videa. Jestli mě sledujete na Instagramu, tak už víte, že jsem si vyzkoušela krabičkovou dietu a to po dobu 2 měsíců. Dneska vám teda chci povědět všechno, co vás jenom napadne na téma krabičková dieta, jestli mám při ní chutě, jak vůbec vypadá, kdy ji kdo přiveze a jestli je to opravdu funkční dieta, jestli se na ní vůbec dá zhubnout. Moje cesta každopádně začala u nutriční poradkyně. Nejprve jsme museli nastavit, kolik kilojoulů je pro mě vlastně optimální. Je skvělý, že tady s tím vyhodnocováním mi pomohla speciální váha. Postavte se, prosím, tady na to váhu, jak to naznačené, vlastně paty na paty. A vás prosím do ruky, a tady byl palec, tady zbytek. Teď si prosím vás ještě vyrovnejte, dejte ruky od těla, aby byly rovné. No a tak jsem se dozvěděla tu strašnou skutečnost, že bych měla zhubnout 10 kg tuku. Tady ta chytrá mašinka mi vyhodnotila úplně celý tělo. Mám tady takovýhle krásný papír, kterýho jsem se například dozvěděla svůj aktuální BMI index, který je hraniční. Normální rozmezí je 18,5 až 25 a můj byl v tu dobu 25, takže všechno ukazovalo na to, že jsem přišla právě včas. Já tady mám samozřejmě i další výsledky, ale ty vám ukážu až na závěr. Ale teda ty tady dost rozumí. Tuku jako nějak tak vlastně by si to... Minus 10 kg tuku. I nějak tak by si to jako asi představovalo to vaši ideální hodnotu. Mě by se taky líbilo. 63, že? Měla jsi někdy takovou hodnost, nebo jak? Já jsem měla, no, vždycky právě. A pak se to jak zvedne, no? No, postupně, no, co jsme s partnerem, tak jsme začali jíst. Vůbec jsme přibrali za ten rok, co jsme spolu jako těch 10 kg. Já jsem věděla, že už mám nějaký kilo navíc, ale víte, jak to je pozvolená? Člověk se nechce připouštět, že je to zas až o tolik. No a tak jsem byla postavená před krutou realitu a přede mnou byl fakt náročný cíl. Takže vlastně u vás by bylo skvělé jakoby začát opravdu cvičit jakoby pravidelně, 3x, 4x týdně. A k tomu vlastně nastavit ty krabičky tak, abyste byla trošku v energetickém deficitu, mírně, abyste vlastně redukovala i ten tuk. Zároveň mi byl doporučený teda taky optimální příjem a to bylo 6000 kilojoulů. Těch krabičkových programů je několik, je třeba pro zdraví, to je takový základní, dobroučký, pak je Fit Plus, pro ten jsem se rozhodla já. Tam je potom pečivo nahrazovaný nějakýma cereálnějšíma variantama, všechno, co má nějakou zdravější variantu, je tam v té zdravější variantě. Potom je i Protein Plus, ten je spíš pro muže, ten si vybral Míra, to jsem vám ještě neřekla, že Míra do této diety šel se mnou. Za což jsem byla fakt ráda, protože držet nějakou dietu a dívat se na toho druhého, jak se cpe všem možným, mě prostě o to těší. Míra teda nešel na měření, ten se prostě zvážil doma a hlídal si jenom váhu. Vlastně jak teďka vypadá to vaše stravování? Jestli mi prozradíte, jak vypadá váš den? Prakticky vždycky jsem vynechala snídani. Jenže snídaně je základ, to je to, co vám nahodí ten metabolismus a díky čemu spalujete v podstatě třeba i o půlku dne díl. A protože já jsem obvykle jedla třeba až od 1 i později, protože jsem prostě neměla chuť, což ale není dostatečná výmluva, věřte tomu. Tak prostě ten metabolismus nespaloval zas tak dobře. No a to není jediná věc, čím pozdější hodina byla, tím větší chuť k jídlu jsem měla. A večer už vypadal tak, že při našem klasickém odpočívání u televize jsem měla v jedné ruce bramburky a v druhý nějakou čokoládovou pomazánku a byla jsem jí schopná sníst půlku celou, no jak kdy, rozhodně jsem se toho nebála. To je taky další z věcí, na kterou jsem potom přišla, když jsem se začala dívat, kolik mají ostatní věci kilojoulů. A zjistila jsem následující. Celá tady ta pochoutka. Nechci na ní házet špínu, já ji miluju a věřím, že se znova sejdem, až opadnou nějaký kila, ale jako je to mazec, protože sníst celou tuhletu věcičku by znamenalo sníst celý můj denní kalorický příjem. Jenom 100 gramů takovýhle dobroty má prostě přes 2000 kilojoulů. Hodně podobný to bylo pak u bramburků a dalších věcí, které jsem večer kombinovala, protože prostě přišly chutě. No a tak jsem se dostala k tomu, že můj předchozí příjem byl klidně 3x takovej, jako byl teď můj doporučený, což je fakt mazec a fakt k zamyšlení. No a teď už k samotný krabičkový dietě. Řidič vozí krabičky vždycky na celý den, takže všech 5 jídel pěkně v igelitce. Stačí si v podstatě jenom zvyknout na tu hodinu, kterou prostě rozváží ve vaší oblasti. U mě to bylo vždycky kolem 5. hodiny odpoledne, což mi celkem vyhovovalo. Ale občas jsem taky prostě jela na nákup a pak, ježiš, promiňte, počkejte, tam jedu honem domů. Ano, to se mi párkrát taky stalo. V takovém případě potom jsou odběrné místa a další varianty prostě
prostě určitě o svý jídlo nepřijdete. No a jídla jsou perfektně popsaný. Já tady mám ještě jednu sváču. Je tady přesně napsaná energická hodnota. Je tady kolik sacharidů, kolik z toho cukru, bílkoviny. Prostě máte naprostý přehled i o tom, co obsahuje to jídlo. No a já jsem se pokusila zaznamenat aspoň něco málo z prvního dne. A tak vám můžu popsat, jak mi to vlastně chutnalo. Tak jo, moje první jídlo je takováhle šunková pěna s pečivem. Je to 125 gramů a nevím, vypadá to všelijak, tak jsem zvědavá, jak to bude chutnat. První košt mýho prvního papu. No, to je hrozně dobrý. Nemám dlouhou chuť, je to příjemně slaný a chutná to jakoby šumkovo tvarohově. Jo, tak tohle je super, jo. Tak první jídlo ze mě je pecka. Obědu mám kuřecí ďábelskou směs a kvinu. Nevím, jestli to vyslovuji dobře, nicméně vám to ukážu. Tohle je vlastně moje první teplý jídlo. Kvinu znám, to je výborná, jasně. Ta má chuť toho, v čem ji uvaříte. Na vrchu paprika, ta byla nějaká naložená, podle mě. To je totiž trošku dokysela. No a teď teda kuřátko a tady ta zeleninová směs. Aha, tak toho jsem se bála víc. Ne, je to moc dobrý. Je to jako do sladka. Je tam hodně cítit ta kukuřice. Ha, tak už vím, proč je to tak sladký, jsou to batáty. Odpolední svačina je čokoládová brownies s višňovým krémem, což mi přijde super. A nejenom, že to luxusně zní, ale luxusně to především vypadá. Ne, nechutná to tak, jak byste čekali. Není to sladký, teda je to samozřejmě do sladka, ale není to jako sladká pokoutka, prostě evidentně to bude trochu zdravější. Ale tahle kombinace je moc dobrá. Ten višňový krém je trochu dokysela, ale sladší než možná než to brownies. Je to strašně chutný teda. A je to samozřejmě cítit hodně po čokoládě, takže jo. Ve zkratce můžu říct, že jídlo mi většinou chutnalo. Kolikrát to bylo tak, že když jsem si myslela, že mi něco chutnat nebude, tak to bylo výborný. A občas jsem si u něčeho představovala, že to nějak chutná, ale tím, že to nebylo vlastně moc okořeněný, tak to nebylo úplně ono. Ale na to si u zdravého stravování prostě zvyknete. Tolik se nesolí, nepoužívají se umělý dochucovadla, no tak to občas prostě není takový. Na druhou stranu mám dojem, že chuťové buňky se tak nějak uklidnějí a pak cítíte opravdový chutě. Úžasná věc, kterou vám musím říct a který jsem se bála úplně nejvíc. Jsem milovník sladkýho, opravdu jsem do té doby myslela, že jsem na něm úplně závislá. Neměla jsem chuť na sladký. Vážně jsem neměla takovou potřebu, večer mě nehoněla mlsná, což pro mě bylo wow, vážně? Jak je to možný? To jídlo prostě bylo tak perfektně vyvážený, že jsem tuhle tu potřebu neměla. Což věc každopádně dost usnadnilo. Co ale musím říct, že mi první týden rozhodně chyběla energie. Jak už jsem naznačila, tak můj energetický příjem předtím byl daleko větší. No a teď jsem se s tím musela nějak vypořádat. Opravdu jsem si občas šla lehnout i přes den a prostě jsem se to snažila nějak vydržet a opravdu se to zlepšilo. Potom ten druhý týden už jsem konečně začala i cvičit. Začala jsem teda nejdřív doma, mám rotoped, mám tady nějaký míče, takže jsem začala na cvičení s vlastní vahou doma. Už vlastně od toho druhého týdne jsem začala chodit do posilovny, začala jsem pořádně kardio i posilování, takže jo, už jsem se cítila jako hvězda a už začaly být vidět i první výsledky. Další čeho u krabiček od zdravého stravování musíte počítat, že je nevozej o víkendu. Na druhou stranu je to skvělý trénink pro vás, pokud to máte jako já, že je chcete jenom krátkodobě, s tím, že se to chcete naučit a později vlastně se stravovat zase sami. Doporučení od nutriční poradkyně bylo, snažte se připodobnit co nejvíce právě krabičkám. A z toho jsem vycházela, tak nějak jsem viděla, co baštím ráno, co baštím dopoledne ke sváčám, co k večeři, takže jsem z toho vycházela. Pro mě vlastně hned ten první víkend byl dost velkou výzvou, protože Míra jel na nějaký pracovní festivaly a tak jsem mu musela připravit baštu na míru. No a tohle z toho vzniklo. Máme tady vařenou krůtu, rejžičku, objevila jsem nějaký nízkokalorický nápoje, kotáč, zelenina tam nesmí chybět, zdravý chlebíčky. To, co jste teď mohli vidět, tak to jsem udělala i pro sebe, pochopitelně. Ale mám tu jednu skvělou věc, kterou bych vám chtěla doporučit, kterou jsem si sama moc oblíbila. Jak jsem řekla na začátku, tak mám dost problém se snídaněma. No a krásně mi to vyřešil tady ten proteinový nápoj od Mixit, který je právě ke snídani vhodný. Já jsem měla celou sadu několik různých příchutí a musím říct, že mi všechny fakt moc chutnaly. Mohla jsem tak teda zbaštit svoji snídani a zároveň to pro mě nebylo utrpení, necítila jsem se hned od rána těžká a měla jsem dostatečnou energii, takže jsem nakopla metabolismus. No a když už jsem tam byla, tak jsem si pořídila samozřejmě i svůj vlastní mix.
Takže tohle to je složení mýho Meša mixu. Můžete se nechat inspirovat, jsou tam samý dobrý věci. Můj mix mysli obsahuje pšeniční otruby, drcený kakaový boby, maliny a jahody. Takže to byla jedna z mála věcí, kterou jsem si mohla pomlsávat. První měsíc byl strašně rychle za mnou. Musím říct, že se mi energie ke konci už dost spravila, dokonce jsem cvičila 3x týdně v posilce, takže to bylo znát. No a nastal čas dalšího měření. Mně se za ten měsíc podařilo zubnout 4 kg. Přinejmenším litr z toho byla samozřejmě voda, to je první, co z vás odchází, protože když hubnete, tak i míň solíte a prostě se nejprve odvodníte. I přesto, že jsem cvičila, tak něco z toho byly určitě i svaly. Protože prostě to byl pro tělo šok a najednou takový snížení příjmu prostě něco stojí. Každopádně jsem zhubla 2,5 kg tuku, což je super. Poukazuje to na to, že jsem dietu opravdu neporušovala a i to vám můžu říct, vážně jsem jí vydržela až do posledního dne. Následující den jsem si dala za odměnu jednu pizzu, ale fakt jsem jí vydržela celý měsíc do posledního kousku. Ještě vám řeknu, jak to bylo následující měsíc, tam už to bylo výrazně pomalejší, ale taky jsme se rozhodli pro zvýšený příjem. Proto jste tady na té krabičce, na té sváče mohli vidět 7000 kilojoulů a ne 6000. Rozhodli jsme se to navýšit právě, abych nepřicházela tolik o svaly a naopak je budovala. Následující měsíc jsem zhubla teda další 2 kila. Tam už jsem pak byla v posilce opravdu bobden. Každopádně tam už se mi vrátila plně energie. Já tady pro vás mám i fotky, které jsem udělala teda původně pro sebe, ale říkám si, teď když už ani takhle nevypadám, tak bych vám to teda mohla ukázat. Ta změna je podle mě dost takže tohle jsem já před a po. Jak jsem ale říkala, tak na tuhle dietu jsem nebyla sama, teda aspoň první měsíc. Míra zhubnul za tenhle ten měsíc úžasných 5 kilo, takže i on byl s touhle dietou maximálně spokojený. Míra měl nastaveno 8000 kilojoulů a program Protein Plus, takže spíš zaměřený na budování svalů. Krabičkovou dietu mi poskytlo zdravý stravování, který mi neustále vycházelo vstříc. Pokud jsem měla nějaký dotaz nebo cokoliv, okamžitě byli ochotní a všechno se mnou vyřešili, což mi přijde fakt hodně super. Myslím si, že při takových těžkých chvílích, jako je dieta, takovou péči vážně oceníte. Tak jo, jestli vás napadnou ještě nějaký dotazy, určitě mi je napište dolů do komentářů. Mě teď už nenapadá, co bych k tomu ještě doplnila. Každopádně já jsem se rozhodla dál experimentovat a aktuálně držím keto dietu. Takže jestli vás zajímá i ta, rozhodně mi to napište dolů do komentářů a já připravím video i o ní. Je to teď asi nejoblíbenější dieta vůbec, já vám ráda řeknu pro a proti. Pokud se taky rozhodnete pro krabičkovou dietu od zdravestrahovani.cz, tak neváhejte použít můj kód MESHA10, který vás opravňuje ke slevě 10% na první objednávku. No a jestli vás zajímá, jak v hubnutí pokračuju, tak mě určitě sledujte na mém Instagramu. Určitě nezapomeňte na like, jestli se vám video líbilo nebo bylo nějakým přínosem pro vás a budu taky moc ráda, když mě podpoříte jeho sdílením. Každopádně vám děkuju za pozornost a těším se na vás u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!